Ty kráso, minulý díl Robloxu 120 000 zhlédnutí a 12 000 lajků, vy jste fakt blázni, wow, díky moc. Zdravím všechny hráče a hráčky, já jsem House a vítejte u dalšího videa, dneska, jak už jste jistě poznali, budeme hrát znova Roblox, další pokračování, nicméně dneska konečně bude nová minihra, minule jsme měli poslední díl obchodu, takže dneska bude nová minihra a vybral jsem minihru, která vypadá opravdu zajímavě, jmenuje se to Timber Tycoon, což samozřejmě je zase budovatelská hra, protože já snad budu hrát jenom ty budovatelské, protože mě prostě baví. No a slovíčko Timber je v překladu něco jako, já nevím, dřevo, pařec, něco takového. Takže když to přiložíme, česky, krásně, hezky, česky, tak to bude simulátor dřevorubce a já jsem na to hrozně zvedavý. Hrál jsem to v opravdu jenom miniaturní chvilinku, takže nic moc jako nevím. Uvidíme, uvidíme, vím nějaký základy, ale víc toho moc nevím. Takže, se na to rovnou vrhneme a určitě jste si možná všimli, že jsem si nakoupil nějaký ještě tady v oblečení. Oni mi zbyly ty penízky ještě z minule, jak jsem v tom obchodě nakupoval za ty reálné peníze, tak mi ještě nějaký zbyly, tak jsem si koukal v obchodu a líbil se mi tady tam ten YouTube obleček, tak jsem si řekl, že ho koupím. A pozor, žádná čepice se mi nelíbila, takže nemám čepici, možná do příště, když tak mi pište tipy do komentářů, ale... Pojďme už hrát, ať toho dneska stihneme co nejvíc. Je z nás teda dřevorubec, to znamená, že budeme muset kácet stromy, budeme si muset založit vlastní pilu, tedy firmu na zpracování dřeva, a budeme muset hezky postupně. Takže, jelikož si, když se podíváte vpravo nahoru, tak vidíte, že v současné době je ze mě skoro bezdomovec, protože mám 20 korun, takže za 20 korun podle mě jediný, co můžeme koupit, je sekera za 12. Pak samozřejmě jsou tady i lepší sekery, podobně jako v Minecraftu, ale tady ta stojí 90, tady ta stojí 500 pade a tuším, že jo, tady vzádu je ještě, koukejte na to, sekera... Ze stříbra a ta stojí 2040. Jinak je tady spousta věcí, to všechno si ukážu. Máme tady auto, máme tady díly, vlastně z kterých si můžeme postavit barák, máme tady stroje na zpracování dřeva a máme tady prostě nejrůznější pásy na dopravu dřeva a tak podobně. Nicméně, my musíme začít sekerou, protože ono to nejde jako v Minecraftu, stejně jako v reálném životě, že prostě jdete a holou rukou pokácíte strom. To přived Minecraft, nevím proč to tak je, ale prostě ta. Her god, já to chci položit a tady to prostě nejde. Takže my si tady pokecáme s tímhle prodavačem, on se vás zeptá, jestli chceme opravdu za 12 koupit tu sekeru. No a my nemáme jinou možnost, takže je samozřejmě, že chceme, koupíme ji tak, takhle krásně si ji můžeme vyníst ven. Tohle je vlastně obchod, tam nakupujeme, to už jste zjistili. A takhle krásně já můžu jít ven a otevřu si krabici a vezmu si sekeru a tu krásně máme tady v ruce. No a teď půjdeme na to hlavní, o co tady v téhle hře jde a to je samozřejmě kácení stromů. Takže já se tady rovnou vrhnu takhle na kácení stromů a není to, není to zase Minecraft, je to prostě, je to prostě klasika, kdy opravdu já tady takhle teď musím kácet ten strom, to znamená, že já takhle ho musím pokácet, ale vidíte, jak mi jede ta čárka. Tak, teď mi strom spadne a... Naštěstí Oproti Minecraftu mi ten strom spadne celý. Nemusím kávat ho postupně. Ale co samozřejmě, je stejně jako v reálném životě, ten strom se mi ne, ne, nerozpadne na mini kousíčky. Já se ho samozřejmě musím nejdřív rozsekat. Ale o co nám teď jde? My samozřejmě nemáme zatím žádnou svoji pilu, kde jsme zpracovávali to dřevo a tak podobně. Takže já si to dřevo musím Doníst sem, což je taková centrální prodejna dřeva. Prostě tady se to dřevo prodává. Já ho sám o sobě vlastně nemůžu prodat a musím ho vždycky odníst sem. Samozřejmě časem na to budu mít auto a tak podobně, ale teď to tady prostě lučo fučo musíme takhle přinést. Lučo fučo takhle tou nejhorší sekerkou to musíme nasekat a pak ho prodáme a samozřejmě za ty, za ty peníze si můžeme nakopat další věci. Můžeme se nakoupit auto, můžeme se nakoupit lepší sekery, můžeme si nakoupit stroje a v tom obchůdku vedle, který si potom ještě ukážeme, tak si můžeme nakoupit pozemek, který je ten nejdůležitější, že samozřejmě na mém pozemku já to všechno můžu stavit, protože takhle normálně samozřejmě já si nemůžu postavit uh, další stroj, třeba tady, to prostě nejde, protože ta půda mi nepatří, stejně jako v reálu, takže mrkejte na to, teď sledujte nahoře ty penízky, protože já sem takhle vložím to dřevo, ono takhle krásně vede do toho zeleného ohně a nejdu, už mám 30 penízků samozřejmě je to o tom, čím větší dřevo, čím víc dřeva, čím kvalitnější dřevo a tak podobně tím víc peněz a samozřejmě teď prodáváme za hrozně málo, protože samozřejmě mi to dřevo není zpracované, to je prostě surová kláda, kterou my tam takhle hodíme. Právě proto naším cílem je nakoupit nějaký ten pozemek, nakoupit si tam nějaký ten stroj a to dřevo samozřejmě zpracovat, protože samozřejmě z tohohle surového dřeva já ho pak prcnu do nějakého toho stroje, udělám, uděláme to z toho opracované dřevo a to se samozřejmě prodává za mnohem dráž. Takže vlastně je to, jak říkám, je to budovatelská hra, to moc dobře znáte. A je to v podstatě všude stejný. Pojď dolů, pojď dolů, ještě jednou, ještě tak, pojď, padej a... Ježište, jak to na něj spadlo. Sorry, kámo. To bylo mega vtipný, ježiš, chudák. Tak já doufám, že teda zase mi tady nebude moc jako překážet, ale čapneme tady strom a samozřejmě stejně jako předtím, teď ho musíme zase odníst a zase ho uh, trošku zpracovat a naházet ho tam do toho, protože co my bychom měli nakoupit teď? Já otázka, no. Ono samozřejmě, co já už jsem nakupoval a co vím, jak se kupuje, je samozřejmě autičko, což je skvělý v tom, že prostě jinak se s tím můžete rychle pohybovat, že tady v té hře prostě nevím, proč nemůžete běhat, ale samozřejmě můžete v něm vozit klády, to znamená, že vy můžete, nemusíte ten strom takhle tahat celý až sem ale můžete si ho v pohodě nasekat už tam, nahodit do auta, odvíjet sem tady to vyložit a prostě je to jednodušší. Ale myslím si, že možná z začátku buď bychom měli jít do lepší sekery, a nebo bychom měli jít už rovno toho pozemku a nakoupit tam potom rovnou nějaký ten, ten, stroj, aby jsme mohli prostě ty tady ty dřívka opracovávat a v podstatě a úplně jednoduše vydělávat víc peněz, protože samozřejmě o tom to je, vždycky to v těchto hrách je prostě o tom, Vydělat víc peněz, abyste mohli nakoupit věci, abyste mohli vydělávat víc peněz. Tak to prostě je skoro v každý budovatelský hře a uh, je to prostě to, nemusím vysvětlovat, to je prostě základ samotného hraní a... Koukejte na to, ale docela to jde, mrkejte na to tady, hele, zajde tam kláda a 101 za, kolik, za, za 22 jsme ji prodali, to si myslím, že je hodně slušné, No a pojďme dodělat ještě tenhle strom, já ho tady v rychlosti ještě takhle rozsekám a naložíme ho do tohohle a potom už si myslím, že budeme mít dostatek peněz. Co je teda problém, já si nepamatuju, kolik přesně stála ta druhá lepší sekerka, protože tu si myslím, že bychom si měli koupit, protože samozřejmě teď tou sekerou budeme hodně používat, samozřejmě nemůžeme to teď ještě do nějaké mašiny, která by to třeba nařezala za nás nebo tak podobně, takže samozřejmě a zase Platí to podobně jako Minecraftu, čím lepší sekra, tím rychlejš to sekáme. A samozřejmě až potom přijdou na řadu nějaký třeba tlustší stromy. Tak opravdu to by se tady s tím sekáním s tohle. Základní jako úplně zbláznili, takže mrkejte, ale ono to jde krásně od ruky koukejte, ty prachy opravdu přibývají, z toho já mám radost. Takže počkejte, tady ještě, i když možná tohle by se tam možná zkusíme to mohlo vejít celý když. No nevím, počkejte, zkusíme to, uvidíme, jak se s tím ten pás poradí a ono by to bylo strašně fajn, jo, ale pff, možná, ale mohl bych ho tam, počkej, já to tam takhle, hergot, jsem se tam nedal opačně, tak, občas tady ta manipulace s tím dřevem je taková krkolomná, ale já si myslím, že to, že to zmáknem, pojď, prosím, zajď tam, no jo, ale... Je ono se to i takhle krásně rozpadne. Dobře, máme 150 penízků. No a já se chci podívat na to, co teda můžeme koupit. Já mám pocit, že za stovku se kupuje pozemek, ale ten zatím nám, pro nás nemá smysl. Jak jsme tady na tom? Počkejte, podíváme se na to za 90 lepší. A počkejte, kolik, kolik je tady těch důvodů? Tady ještě nějaká... 190 je mezi lepší. A tady je nějaká úplně nejlepší za, za 500 pade, takže já ještě v rychlosti dojdu pokácet ten stran, ale jsme měli aspoň tady na tu za těch 190, protože zatím 500 pade to teda asi nenašetřím, na i když... No, Uvidíme, já spíš jdeme aspoň koupit, jdeme na šetřině 190 a já se vrátím. No a to byla rychlovka, už máme 201 penízku a já koukám, že tam dokonce koukejte, tam už někdo má to autíčko, má tam dokonce nějaký vozejk, takže to bude nějaký lepší hráč. No a my jdeme ale nakupovat sekeru, my jsme zatím ještě horší hráč, ale co není může bejt a mrkejte na to, jdeme koupit tady za 109, čekejte, já jste ještě zkontroluji, kolik stejí tady ta stojí 9, tak to, ta je, to, je, ta je zbytečný mezíkrok a tady ta stojí 500 pade. Tak pojďme zatím koupit tu za těch 190, já si myslím, že ta bude, ta bude celkem v pohodě. Uvidíme hned, ji potom otestujeme a já jsem zrovna, no, protože potom náš už zajímá, jasně, za 190 kupí, jasně, chceme ji. Tak, sekerka je naše, tak si ji pojď vzít, tak můžeme si ji jednou rozbalit. Tak a teď si vem, tak a naše dvojčička, máme to. No a my rovnou můžeme najít nějaký nejbližší strom, který teda... Bohužel nikde moc nevidím, ty to je průser. My musíme dojít někam dál, už se nám takhle krásně setmělo a dokonce nějaká mlha možná padla. Ale já přemýšlím, on tady ten strom totiž podle mě nemá moc cenu kácet, protože on bude strašně velký, my ho tam nebudeme moc doníst a hlavně je tlustý, to znamená, že to máme strašně dlouho sekat. Takže já si vyberu tenhle a koukejte, no tak to je o tak to mám radost, mrkejte na to, takhle čtyři rány a stromy je dole, jo? No tak to je úžasný, tak to se mi líbí, tak to tam zase jenom vezmeme, odjedeme a na co šetřit teď to otázka? Ale já si myslím, že v dnešním díle... Bychom minimálně mohli našetřit na auto, protože to nám pomůže hodně. Vemte si, že já teď už nebudu muset nosit ty klády až tam, ale vždycky si to prostě nasekám, naložím do auta a pojedu dál. Tam si tam naložím další strom a pak si to všechno odvezu sem a bude to v pohodě. Takže myslím si, že o, to, o tohle by nám mělo jít, protože samozřejmě potřebujeme jakoby vydělat co nejvíc peněz na to, aby jsme si mohli koupit něco, co nám opravdu ušetří čas, protože zatím tady to manuální vození dřeva a řezání dřeva a všechno tohle je hrozně moc neefektivní, hrozně moc to jakoby prostě plejtvá časem, protože opravdu, opravdu uh, je to pomalý, co se vám nalhával, tady koukejte, jakou dobu makám a jestli jsme si za tu dobu vydělali Tři stovky, tyjo, takhle, takhle nechcete být placený ani v reálu, takže mrkejte na to, takhle krásně nám to tam zajede, No, celkem to jde, ale pořád, pořád moc pomalu. A hlavně, co je problém, tak my jsme se tady vykáceli ty stromy, co byly blízko. To znamená, že teď mrkejte, kam my až musíme chodit. Přemýšlím, možná tamhle je to nejblíž. Takže rozhodně, já teď možná to stříhnu, jdu si natěžit čtyři stovky doufám, že říkám 400, já doufám, že to auto stojí 400, já jsem se na to koukal už před natáčením, ale myslím si, že by to tak je, takže našetříme 400 a pak se jdeme na kupování aut a ať dneska aspoň pokročíme, ať máme nějaký pořádný progres. Tak mrkejte na to, krásně jsem si to tu připravil, takže myslím si, že teď už nám to 400 rozhodně dá, až to prodáme a co jsem zjistil, tak rozhodně je lepší si to takhle připravit, jako že to člověk naseká fakt jenom na ty rovné větvičky, než to tam rvát celý a vždycky tím zabrete hrozně času, snaží se to tam na Skrz tu díru, stejně vám to tam nejde a opravdu mnohem méně nervů pomalu ušetříte a možná opravdu i čas, když to tam naházíte prostě takhle, když to prostě nasekáte, připravíte si to a naházíte tam takhle ty klády, Bo věř, opravdu se mi to teď celkem osvědčilo a akorát to chce to tam házet nějak solidně, ne jako třeba já, že se mi to tady zasekne a celý ten pás je zaseknutý, takže počkej, tak pohni se, takhle krásně, a kolik máme? 445, no tak to je krása, takže pokud se nepletu a pokud to auto opravdu stojí 400, tak konečně ještě dneska stihneme koupit vlastní auto, kde pak ho máme, jasně tady, podíváme se na to, 400, 400, no tak to mám radost, tak to máme na autíčko, pojď, Pojď, takhle krásně si ho vezem. Je teda vtipný, že se auto kupuje v krabici, to je teda zvláštní autičko. Ale tady si pokecáme s Tomem, jasně, dnes nás tady so chceme za 400. Chceme ho za 400, takhle krásně si ho můžeme vzít. No a jdeme rozbalovat, můžeme si ho rozbalit tak a. Ne, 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 vidíte to, co já ne. Já potřebuju pozemek, abych si tam mohl umístit tu garáž na to a já nemám pozemek, takže nemůžu. To si děláte? Jak to mám udělat? Ježi, tak dej mi to ještě píšou, musíš vlastně, jak co tam píšou, musíš vlastnit, jasně, musíš vlastnit pozemek, aby si tam mohl dát to auto, no tak ale to já nemám, cože? Ježíš, tak to mě tady zůstane takhle krabice, jo. Ježíš Maria, pane bože, no tak já teda doufám a věřím, že to tak je, že oni mi to nemůžou ukrást, jo? že... Že to auto tady zůstane, ale doufám, že to nezmizí, kolik já mám, já nemám na ten pozemek, tamhle se totiž prodávají pozemky A pokud se nepletu, tak ten pozemek stojí stovku jeden, takže já potřebuji našetřit aspoň stovku, ať mám na pozemek, ať si tam můžu dát to auto Ať si tam můžu dát to auto, protože já se fakt zblázním, Ježíš, tak to jsem nevychytal, tak pojď rychle to pokácej, jo, pokácej to ještě zaber, tohle to je pořádný strom, to tam ani nevodnesu. Tak, ale pojď už. Tak, spadni. Tak, ale jak on je, jak on je úplně na ne? <laughs> tak, a teď vody jsem ho tam. Já, já jsem možná totiž používal tu první sekerku, ne? Teď jsem se možná jasně, já nevím, proč u sebe furtám ty dvě sekerky. A mrkejte na to tamhle, ten už má jasně, koukejte na to, ten už má světlý dřevo, to znamená, že to je to opracovaný dřevo, takhle krásně se ho tu přiveze autem a krásně si ho tam prostě nahází a má samozřejmě za to úplně strašně moc peněz. Tak já ještě chci teda vzít tohle a zahodit tuhle sekeru, protože tu jedničkou nepotřebuji, a já bych chtěl, jestli ona jde spálit, jestli třeba mi to nedá nějaký peníze. Ne, vypadá to, že ne, vypadá to, že ne, což je trošku škoda, každopádně nevadí, my to tady jdeme v rychlosti, v rychlosti rozsekat, a já doufám, že moje autíčko tam v krabici zůstane. To by byl fakt pruser, kdyby mi ho někdo ukradl, nebo kdyby třeba zmizelo, to by mě tady štvalo. Já tady čtvrt hodiny těžím dřevo, ručně, foručo už si ho tady vkládám do, do té pece. A moje auto v krabici, prostě vleko auto, nebo já nevím proč je v krabici, uh, mi prostě někdo ukradne. Takže rychle, pojďme to tu nasekat, aspoň máme nějaký peníze do zásoby, aspoň konečně teda budeme mít ten pozemek. To si myslím, že toho dneska stihneme opravdu hodně. No a pojď, nasekej to, tak ještě tady to, tak sekni, pohodička, máme to a pojďme to tam lifrovat, pojďme to lifrovat do té pece, nebo pece, ono je to asi, to má značit prostě nějaký otvor té firmy, která to dřevo samozřejmě vykupuje a pak si ho nějak zpracovává sama, samozřejmě asi za výhodnějších podmínek, ale, čekej, tohle se takhle otočím, tak krásně si to tam dám, ať se mi to tam nezasekne, tak Koukejte, poslouchejte, jaký to auto má skvělý zvuk, a teď on, on mi tady s tím odjel. Já už potřebuju své auto, nicméně už máme, koukejte, už máme. No, ty mi tam. Nebourej nebou do mý krabice! To je moje auto v krabici. To si ty vole, co se to stalo? Oni se rozsekali, oni se to vysypali. Ježíš, to jsou experti. Rada číslo jedna v této hře, do nikoho nebourej, Tady, když máte naplně naložený auto. Již ještě se tohle nestalo mně, to by byl fail, to by mi lidi nadávali. Tak, počkejte, teď nevidím myš, tak, teď si to tady dáme. Kolik máme? 143. A podle mě, koukejte, já vám to můžu ukázat, jasně, tohle dřevo já prostě nemůžu zít ani do ruky, ale dole mi to píše, že to je prostě toho hráče. Tak, ale tohle je moje, takže já si to pro jistotu vezmu sebou, vezmu si to sebou a... Jdeme si tamhle krásně nakoupit pozemek. Tak nechám si to tu položený a koukejte, tady je Land Store, takže já jdu dovnitř a doufám, že to stojí stovku. Jestli jsem zase splet, tak se opravdu zabiju. Pokecáme tady s tím týpkem, on říká, chceš nějakou zem? A já říkám, jasně, chci nějaký pozemek, jasně, chci. A on, pojďme se porozlídnout kolem, takže já mu řeknu OK. No a teď já si tady můžu vybírat pozemky a všechny dobře, všechny stojí stovku. A já si teď můžu vybrat, který chci. Hele, tamhle nějaký obsazený, tady. Ty jo, ty už dobrým, tady jsou ty dobrý obsazený, tak který my si koupíme? Tu ten vypadá, tohle, tady dole, tady je spousta stran, a je to docela blízko. Vezmeme tenhle, ten mi přijde jako dobrý, purchase, takže ho koupíme. Mrkejte na to, prodáno, Lost Houseovi, což jsem teda já. No a my si to tady teda můžeme čapnout, sice už máme jenom 50 penízků, což nevadí, ale... Máme auto a pozemek a koukal jsem, že kolem toho našeho pozemku tam je strašně, strašně moc stromů, což je úplně skvělý znamení a, a je to úplně skvělý, takže, uh, jo tady oni se o mě baví. Oni se o mě baví v chatu. Nic, to jsem se jenom začet, oni se tam hádej, kdo ztratil ty věci tam, ale... <laughs> ale koukejte, já už si tam konečně po 150 letech donesu to moje těžce vydělaný auto. Koukejte, tady ten, ten baby stromenček, který mi tady roste. Tak, tak to tady takhle můžeme to. A teď konečně můžeme rozložit tu krabici. Proč mi zmizela? Uf, ježiš, já jsem selek, já jsem mě jenom špatně nastavil, já už jsem selek, že mi moje, moje krabice zmizla, no to bych se zavraždil, ale... Ne, naštěstí, naštěstí to je v pohodě, takže já si myslím, že takhle krásně si se můžeme položit do rohu naše autíčko a lidi, tohle je naše kára, mrkejte na to, to je úplně úžasný. Takže tady krásně můžeme jezdit, můžeme tady mrknout hned k těmhle, a mrkejte na to, tohle už jsou ty automatické stroje, mrkejte na to, on tady přijede, naloží nějaký dřevo a to tady automaticky se mu třídí a rovnou mu to tady vyjede zpracovat a tak podobně. Dokonce tu staví nějaký barák, nějaký možná sklad na dřeva a tak podobně, takže jasně garáž, že tady má tady nahoře nějaký zařízený byt dokonce. No a to je úplně skvělý, takže my už máme konečně prostor pro to, aby jsme začali pořádně makat. Protože samozřejmě Tohle není vůbec konec, tohle není vůbec konec nám totiž, nebo co my budeme muset dělat teď? My samozřejmě teď budeme muset zase pokácet nějaký ten strom, protože my potřebujeme dřevo potřebujeme ho prodat a potřebujeme nakopit nějaký ty stroje na to zpracování. Už bychom prostě nemuseli prodávat tady ty surový prostě větve, které se prodávají za dost, dost, málo, aby jsme je konečně mohli vzít prostě a dát je do nějakého stroje, který tady budeme mít a ten nám je samozřejmě zpracuje e, do mnohem dražšího dřeva a ty samozřejmě pak zase prodáme, ale ale uh, už samozřejmě prodáme za víc a samozřejmě zase budeme moct nakoupit lepší stroje, budeme moc používat, nebo můžeme budeme moc kácet větší stromy, to znamená, že samozřejmě budeme moc dělat lepší ty zase věci a tak podobně, a tak podobně dál a dál. A myslím si, že rozhodně nás toho čeká ještě hodně. Takže já to tady naložím, takhle pojď, pojďme nalož to. Tak a koukejte, jaká to je výhoda. Prostě já tady ten celý strom prostě naložím. Už ho mám rovnou nasekaný, můžeme rovnou, já tuším, že i tady ta cedule, že i tady ta cedule jde o to od víc, takže ji rovnou vezmeme a můžeme ji vyhodit, či nám tady bude jenom překážet a tady, moment, já, počkej, zastav, tak, zastav ještě hauzíku, počkej, vystup, vystup a ještě jsme tady zapomněli, Dobrá hospodinka na popírku i přes plot Pamatujte si to a dobrý, dobrý dřevorubec prostě i pro malinký piti špalíček, miminkovský špalíček přes plot protože samozřejmě to my chceme. Takže, jdeme to tady vyházet. No a dneska si myslím, že už toho víc nestihneme. Každopádně ještě tohle, ať máme skrku, já vám to chci jenom ukázat, že opravdu to prostě to auto strašně ulehčí práci, protože kouky ten krásně jsem si to sem odvést, můžu to tady všechno krásně takhle v rychlosti vyložit, naházet. A jo, dokonce i ta cedule opravdu šla prodat, takže sice nevím teda, za kolik jsme ji prodali, ale prodali, což je důležitý. Tak, takhle sice se nám to tady tak. Ne, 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 ono to tam. Ono to tam zajede, takže mrkejte, to je. Musím říct, že ačkoliv, ačkoliv, tahle ta mini hra je celkem zlouhavá, tak musím říct, že je skvělá. Včera hrozně mě to baví, že u člověk pracuje s tím dřevem, že to není tak, že prostě ten strom pokácí a najednou máte strom v inventáři. Ne, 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 tady ten strom musíte normálně vosekat větvičky, to jsem v žádný hře ještě neviděl a musíte prostě ten strom samozřejmě odvíst a prodat. No proto není tak, že byste ten strom pokáceli, měli ho v inventáři a klikli jedním tlačítkem a máte ho prodaný. Ne, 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 tady se to všechno dělá růčo fučo a to se mi na tom strašně, strašně moc líbí. Můžeme se ještě podívat na 508 peněz. Kde jsem k ním přišel, to jsem toho prodal tolik? Že by ta cedule byla takhle drahá? To se mi nechce říct, že za ten jeden strom bych získal 500, to ta cedule se musela prodat z nějaký 3-4 stovky. Tak proč sakra ne? Ale počkejte, já do blbě. Já se chci totiž podívat tam do prodejny, kolik stojí ten první stroj na prodej toho dřeva. Tak, jedeme tam a mrkejte na to, tady on už má možná nějaký lepší autíčko, má k tomu vozejk, to bych taky časem chtěl. Takže mrkneme se tady a já se chci podívat, jo, tohle jsou ty stroje na to zpracování a kolik stojí tenhle, jenom 130? No tak to je super a tady samozřejmě píšou, tahle ta pila potřebuje, nebo tuhle tu pilu potřebujete k tomu, abyste mohli přeměnit vlastně ty vlastně logs, což jsou klády na plaňky, který bla bla bla, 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 bla. Uh... Jasně a budeme samozřejmě muset upgradovat ten stroj, aby jsme mohli potom řezat ty tlustší, tlusčí uh, jakoby stromy, koukejte, že tady ten má tu dílku jenom malou a tady jsou potom ty větší stroje, samozřejmě ty budou stát teda mnohem víc, koukejte, ten stojí 1600 už, tady ten, tady ten, kolik ty tady jsou ještě úplně obrovský, mrkejte na to, tenhle stojí už 15 000 a tenhle 11 tisíc, tak ten je menší, ale rozumíte tomu, jo, pak tady máme různé Elektrické obory, tlačítka, stupátka, pily, různé bloky, lepší sekry a tak podobně. Takže já si myslím, že nás toho čeká opravdu hodně. No a samozřejmě do začátku my tady rovnou, ještě teda dneska, tak to jsme toho dneska stihli opravdu strašně moc. Čím, mrkejte na to. Koupíme tady tu pilu ještě a ještě si ji tam, ještě si ji tam dáme. koukejte, chcete koupit tuhle tu pilu? Jasně, chci ji koupit za 130, jen mý hezký dej. No a samozřejmě, já vám teď výhodu, protože já už ji nemusím táhnout. Až tam prostě pěšu. Já si ji tady takhle krásně naložím, jestli se mi to povede. Možná, možná, že ne. Možná, že to bude bolet, ale... Ne, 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 já si ji takhle krásně naložím do mýho super autíčka dřevorubeckýho. Sednu si tady ve svých YouTube hadrech a jedeme. Koukejte na to vzhůru do nekonečna a ještě dál, protože... Takhle krásně si sem přijedu. Oni se ty stromy tady, koukám, i nějak rozpadají, ale... Tady krásně si takhle zaparkuju. Tak, pohodička... No a čapnu tady. Čapnu tady uh, moji pilu. Tak, položím si ji, rozbalím si krabici no a mrky na to máme ji tady. Což znamená, že já už samozřejmě příště budeme moct rozjet to, že tady začneme to dřevo pořádně spracovat všechno kam či Samozřejmě my k tomu budeme. Nebo ne, budeme, ale, ale uh, můžeme si k tomu potom dodělat ještě. No, různý ty, různý ty jezdící pásy, protože třeba tady samozřejmě potom ještě třeba příště dokoupíme jezdící pás, aby se nám to sem líp dalo a já přemýšlím, zkusíme to ještě teda, Ty dneska to bude mega dlouhý díl, ale přece jenom je, je to, první díl z týhletý, z týhletý minihry a rozhodně chci, abyste si to užili co nejvíc, takže v rychlosti. Já si sem přinesu ten strom a ukážu vám, jak, jak to funguje. Či já se tady zase useknu. Useknu si samozřejmě rovnou plaňku, protože tam ta díra je malá, takže potřebuju, rovnou plaňku, tu už máme useklou. Tak, teď si ji tady pořádně šikovně natočím. Zkusím si ji dát tady do toho, což samozřejmě teď je mega těžký, protože já tam nemám ten přídavný pás, který tam určitě příště dáme. Takže teď to možná bude opravdu po roce tam trefit, což možná opravdu je. Takže ty se mi musí povíst dneska, když už sám to slíbil, to se mi musí povíst. Tak, pojď, dej to tam, hauzíčku. Ergot! Už se tam snad konečně trefíme, to se mi nechce. Já jsem si rovnou měl koupit ten ten. Já jsem si totiž rovnou měl koupit ten uh... Tak teď už to tam, jo, konečně se nám to povedlo a musíme si určitě koupit ten pás, ale mrkejte na to, konečně už mi víží zpracovaná kláda, která se samozřejmě prodá za mnohem dráž a e, je prostě lepší. Můžeme si tu nastavit dokonce i rozměry, jaký chceme, aby to mělo, ale samozřejmě o tomhle to je. Já teď už budu muset vlastně, co já teď budu dělat, e, kácet si stromy, pozici sem, budu je tady do toho stroje, aby mi je zpracoval. Tady z toho je zase narvu do vozejku, ten tam odvezu a prodám to samozřejmě zadráž a bude za mě boháč. A Takhle postupně já budu rozšiřovat tohle moje, tohle, tohle moje vlastně pilu, to moje hospodářství ze dřevem. No a samozřejmě pro tenhle, díl, tenhle ten díl už to bude všechno, dneska si myslím, že to bude extrémně dlouhý díl, takže doufám, že se vám líbil. No a napište mi, jestli chcete pokračovat, či určitě to znáte. Čím víc lajků tím větší pravděpodobnost, že v této mini, že budeme pokračovat a jsem zdravý, že si třeba překonáme i těch 12 000 z minula, že to je úplně úžasné a já vám za to hrozně moc děkuju. A třeba mi napište, jestli byste nechtěli i livestream, protože mi přijde, že třeba tato ta mini hra by byla dobrá na live streamu, dát třeba nějakou hodinku, dvě na streamu a hrát to tady, pokecat společně, pobavit se. Uvidíme, napište mi, co myslíte a rozhodně lajkujte a budu moc rád za sdílení. Já vám moc děkuju a mimochodem, mrkněte do popisku, už jsou lísky na YouTube v prodeji, takže kupujte lísky, když budou přezemně, budu jenom rád. 你的水，娇娇。